Ahoj, Balkony TV Praha, dneska natáčíme na střeše galerie Tiskárna, se mnou je tady Amy Kendlewick, což znamená knot od svíčky, jsem se naučil nový slovíčko. Co nám budeš hrát? Hraju vám písničku For My Soul. Tak, honem do toho. Než tady umrznem všichni. Say we have worked fingers to the bone, sail places we have traveled, we felt at home, flying around the fire like a moth. I am still at a loss. Say it's alright to feel a little sad when your love falls asleep and won't get up from bed. Say we fell so deep, now it's time to stand. From all I read, I still don't understand. Hold up, sister, catch your breath, brother. Find your way, mother, keep it up, my father. Keep it up, my soul, you reach the goal. Keep on your way when you don't know, sit and pray. The darker gets the night, the closer is the light of the day. Say what you wanted, was not it when it came? A thousand stories crossed your path and they were all the same. Say what you wish for, might not be what God sent to thee. Hold up, sister, catch your breath, brother. Find your way, mother. Keep it up, my father. Keep it up, my soul. You reach the goal. Keep on your way when you don't know, sit and pray. The darker gets the night, the closer is the light of the day. Musím říct, že tvůj hlas se teda nese úplně nádherně nad pražskýma střechama. Ty jsi teďka svůj hlas nechal promlouvat, nebo nedávno se ho nechal promlouvat i kradním na radnici, aby dovolili jako lidem producírovat se po Praze a poslouchat právě baskery a tak dále. Takže to nakonec vyšlo teda, ty jsi jo, to byla vlastně asi s dalšíma lidma přesvědčila, teda, aby se to povolilo. Jo, takovou iniciativu Baskerville, a tady to byl takový poslední krok, když jsem prostě se snažila už tu pozornost jich fakt přesunout na nás, protože oni moc nereagovali, neustále říkali, že to změní, ale tady to fungovalo, protože to prostě natočilo spousta médií a najednou se o tom vědělo, tak to byl takový funkční prvek. Takže si pustila z vodítka svého psa Baskervilleského teda a oni se zalekli a nakonec oni se zalekli, ale asi to nějak pobavilo, tak se chytli za nos. Kromě kasín teda konečně můžou být umělci pražských ulicí. Teďka chystáš i desku, je to tak? Je to tak, chystám desku. Jak se bude jmenovat? Jmenuje se IMU a už v podstatě ji nechystám, už je v podstatě hotová. Teď už je, tak dokončujeme master, zítra si jdu zvednout masterovací CDčko a už je vlastně buklet je v tisku a za týden je křest desky. Jasně, takže teďka příště, až budeš zase přesvědčovat politiky, tak už nebudeš chodit s kytarou, ale už budeš jenom posílat CDčko nebo MP3 přes jo, to tam zrovna ta písnička tam není, teda tam jsou nějaký trošku jiný, ale třeba by to taky zapůsobilo. Jaký máš webové stránky, kde si politici a jiní posluchači můžou poslechnout tvoje písničky? Určitě na Benzonu, určitě se může taky přes iTunes koupit nějaký písničky lidi, nebo tak na Facebooku jsem a tak různě. Mm-hmm. Tak jo, tak I'm me, Ken Lewick, na Balkony TV Praha, pusti se nás zase příště. Děkuji.